Ludková a potom veterán. Tím po Evičku Batelkovou a dále. A ještě vám řeknu, že tam některé lidi nestartují. Odhlásila se Martina Taslerová a Lada Richterová, takže pokud se vás to týká, jste tam hned nějak za něma, tak byste věděli, že teda startujete o jednoho pejska dřív, jo? Tak když tak se koukněte do startky, jestli tyhle ty dvě osoby mám byly nějak na poblíž ve startovní listině. Tady je!